Jan Hamáček lhal veřejnosti, říkal, já jsem nechtěl do Moskvy a ukazuje se, a ta svědectví stále vystupují na povrch silněji a silněji, že ta cesta do Moskvy byla plánovaná. A pan ministr to dělá vždycky. Naplánovaná byla, samozřejmě. Pan ministr to dělá vždycky tak, že to, co se už objeví, co už je prokázáno, tak to zase přizná, nějak to vysvětlí, pak zase řekne, že ne, vzpomeňme si na tu kauzu předseda státní dumy, neměl jsem se schránit, měl jsem se setkat, co já tam dělal nikdy, ten já Danko jsem nikdy schůzku a další. Nepopřel. A prostě jedna nejasnost za druhou. A já si myslím, že toto je buď to teda neskutečná naivita, úplně jako špatný úsudek a je to na rezignaci, a nebo je to lhaní veřejnosti a byl tam umyslet do Moskvy v době, kdy jste věděl prostě prokazatelně o tom, že v agenti ruské tajné služby takže vy věříte tomu, že teroristický čin, spáchali teroristický čin ve Vrběticích, tak to je prostě oboje na rezignaci, na tom já trvám.